Tak dobrý den, já jsem Lenka, to je Mirek. Dobrý den, já jsem Mirek. Je více než 45% všech domácností v České republice má pejska, ale my si vlastně chceme položit otázku s Lenkou, jestli těch psů v dnešní době není už trošku moc a kde vlastně ty pejsci, který jsou množeny vlastně bez nějakého rozumu a bez nějakého rozhodnutí, kde končí a jaké jsou jejich osudy. Tak a máme tady kapitolu štěňátka. Štěňátka jsou krásná, roztomilá, každý chce štěňátko, každý si ho chce pohladit. Málo lidí, mám pocit, si uvědomuje, co to všechno znamená. To může být veliká starost, protože my všichni, co naše mazlíčky máme, ať je to holčička nebo chlapeček, chlupatý, čtyřnohý, roztomilý, tak bychom jim možná i rádi dopřáli, aby si vrzli, ale takové jedno vrznutí může mít poměrně dost neuvěřitelné následky, protože je možné, že pejsek bude mít, nebo fenka bude mít 6, 7, 8, 10, ve výjimečných případech 11 štěňat a potom co s nima, protože my jsme měli štěňátko jako jedinýho jedince doma a věděli jsme, kolik práce s ním je, ale co najednou z 11. Chce to čas, chce to trpělivost, chce to obrovskou vůli, chce to taky peníze, chce to neuvěřitelné množství tolerance. A o tom si právě budeme povídat v našem dalším videu. Je nutné, aby bylo tvojich štěňátků.